Rotol, paráda, každý den, nemusím se o to starat, zapnu velká savka, malá savka, můžu si uklízet, co chci a nechám to běžet a pak to akorát vezmu, dám zpátky, vypláchnu, za mě super Rotol. MD555, ty jsme nově vypozorovali, my jsme ho předtím dávali přes víkend, ale už jsme víc vzdělanější, takže dáváme v pondělí půl hodiny před pacientem, aby se to vlastně propláchlo. Takže vždycky v pondělí, když přijdeme půl hoďku před tou 7 hodinou, takže o 6:30 dáváme tady super věc. Dáme to tam, namícháme, necháme propláchnout a za půl hodiny jde pacient, který nám to spláchne, takže to tam nepůsobí dlouhou dobu, což by nemělo. A Rotol plus není, ten je zase každá směna, buď když se střídáme hodně, je tu hodně pacientů, jedeme na 2 směny, tak máme rozředěné v Rotol cupu 2 litry. Litr se dá po první směně, litr na konci. A v případě, že je jenom jedna směna, tak vždycky oba 2 litry úplně na konci. Asi tak nejoblíbenější to používáme od té doby, co jsme tady, od roku 2015, frčíme jenom o Rotol. Doplivátka MD550, to je péče mojí asistentky dentální, která to zbožňuje, která mi vždycky řekne, ten gel mě nachystej, já si pátek píšu karty a ona pátek nanese doplivátka, kartáčem čistí, pak mi říká, jak je to krásný, jak to vyčistila a má hotovo, tak vím, že moje dentální asistentka se vždycky ptá na ten gel, ať nachystám na pátek. Jo, a určitě je to takový praktický, že vlastně, když se to otevře, má to takovou špičku, že přesně nastříkám, kam chci a není to všude kolem a nemusím to ničím míchat. Nejde to do okolí. Prostě jenom to vezmu, otevřu, nastříkám, hotovo. Mm-hmm.